Vyosen trochu střídel, pozdrav českým divákům. Doprovázet po celou dobu. MZ-51D má kabinu, která je takzvaně kapkovitá. To znamená, je z ní dokonale vidět do všech stran. V podstatě úplně stejně jako v dnešních moderních stíhacích strojích typu F-15, F-16, F-18 nebo třeba MiG-29 a Suchoj 27. Stroje tohoto typu mohli vidět naši dědové a spíš pradědové ještě na konci druhé světové války nad Československem, protože to byl jeden z hlavních typů, včetně vedle T-47 Thunderboltu, který létal jako pověstný kotlář. To znamená, likvidoval na československém území, na českém, na protektorátním území pozemní dopravu, hlavně železniční. Je zajímavé, že byl vyzbrojen pouze kulometry. Takových je poměrně hodně. Byl jich 6, pokud si dobře pamatuju. Takže ty naprosto splňovaly všechny požadavky na ničivý účinek v cíli a byly mnohem spolehlivější než tehdejší kanony. Tak myslím, že teď už určitě uslyší váš potlesk. Ani vám nebudu říkat, jak musí být smrzlej ten tak. Posadil si na křídle, musel dlouhou akrobaci a teď už se snad kluci trochu ohřeje.